Historie základní školy Sever Hradec Králové, jejímž zřizovatelem je město Hradec Králové, se začíná psát v letech 1975 až 1976. Tehdy byly do provozu dávány jednotlivé části objektu. Kompletní dokončení celého školního areálu pak připadá na rok 1979. Dnes je základní škola vyhledávaným školským zařízením především proto, že se zaměřuje na sport. Odlišujeme se hlavně tím, že od začátku, kdy vznikla tato škola, tak tady vznikly sportovní třídy, které jsou zaměřené na fotbal, a to je od roku 84. A od té doby ty fotbalové třídy tady nějakým způsobem držíme. Ale v poslední době, v posledním několika letech, 10 let, se spolupráce s FC Hradec Králové zlepšila se a de facto od 1. září 2021 tady máme ještě FACHR, což je fotbalová akademie. A žáci sem chodí do fotbalové akademie z celého okresu Hradce Králové. Sport je prostoupen celou základní školou a sportovní třídy mají speciální režim výuky. Jestli se ptáte přímo na sportovky, tak ty mají režim uspůsobený tím, že mají víc tělesné výchovy. Mají vlastně všeobecnou pohybovou stránku tady zaujmeme, to znamená gymnastiku, fotbal, plavání. Mají k tomu ráno svačiny, odpoledne mají svačiny po tréninku, takže se staráme i o jídelníček nebo o jejich stravování. Takže by to mělo zahrnovat vlastně všeobecnou starost toho mladého sportovce. Škola se systematicky zaměřuje na komplexní rozvoj mladých sportovců. Trénujeme hodně často, máme i třeba, nemáme tělák, ale máme prostě ranní tréninky a trénujeme 7x týdně. A nejen chlapci chodí do sportovních tříd na základní škole Sever. Na dopoledním tréninku se objevila také jediná fotbalistka. Já jsem si ten fotbal prostě vybrala, že mi to na jedné akci mi to prostě šlo, tak prostě jsem to chtěla zkusit, jak to jde. A tady ve škole se ti líbí a vy asi fungujete ve speciálním režimu tréninkovém. No jo, ale jako líbí se mi tady, je to tady fajn docela. Základní škola Sever se kromě sportu zaměřuje také na cizí jazyky a informatiku. Nabízíme od tohoto školního roku, byla revize informatiky a jedeme podle nového plánu, což znamená, že vlastně my vyučujeme informatiku od 3. třídy. Ve 3., 4. třídě vlastně se děti učí základy informatiky, práce s počítačem, Word, Excel, internet, PowerPoint, a od 5. třídy právě začíná nová informatika, což znamená robotika, různé programování a podobně, a což pokračuje ještě na 2. stupni. A kromě toho ještě nabízíme volitelné předměty v informatice, a to od 6. až do 9. třídy. Tam je potom informatika zaměřená na třídní časopis a na video, stříhání a fotografii. Škola nabízí dětem také řadu volnočasových aktivit a kroužků. Mezi nimi například gymnastiku nebo všeobecné pohybové dovednosti a mnohé další. V současné době navštěvuje základní školu Sever v Hradci Králové 560 žáků na 1. i 2. stupni. Škola se skládá z pavilonů s kmenovými třídami a speciálními učebnami, které jsou propojeny prosklenými chodbami. Vedení školy se postupně daří původně strohé prostředí sídlištní budovy modernizovat a co nejvíce ji žákům zpříjemnit.